Tak jdete ven, nebo co budete dělat? Co se zbláznil, je tam les takhle. Na posteli tam umřel jeden týpek, vám je to asi málo, co? Tak. Jo. Tak to hodíme zpátky, vám nepatří. Co jste si napakoval po kapsách, co tam máte? Všechno vyndat, co tam je. Zpátky hodit, zaklapnout a nechat to bejt. Vyřešeno.